Malá zkratka do pekel. Ať už bude následovat cokoliv, nebude to nebe. Nebo bude? Mně je to fuk. Můžu lidem poskytnout rozhřešení. Zbytek je na nich. Mí srdce si klidně nech treši. Já už si vybrala lepší. Nazdárek, kámo. No tak, parťáku. Říkám tomu druhý oči. Štveš mýho koně, to nedělej. Nebe je zkouška ohněm. Měj trochu slitování. Byla jsem bezhlavá a zamilovaná. Nedoporučuju. Nejdřív střílej, teprve pak střílej. Střílej i předtím, když to půjde. Žehnám tyhle věci, ať už dělá cokoliv. Nešla jsem do pekla tehdy a teď tam taky nepůjdu. Heje, obranáři! Takže můj milenec je teď démon? Aspoň se neomrzí. Irelie, staří anděle už na tom byli i líp. A peklo vyrazilo do boje? To se ještě uvidí. Boty pěkně do vzduchu. Bylo to mezi tebou a vzkříšeným andělem. A na tebe nikdo nevsadil. Zázraky nikdy neskončej. A já taky ne. Oheň svatýho Dorana. Nejsem hodná, nejsem zlá, ale mám velkou bouchačku. Nevím, jak bude západ vypadat, až s ním skončím, ale bude lepší než tohle. Ale už zase. Západ vyhrál. Zas, díky mně. Nemáte zač. A ty máš být jako co? Bandita? To ti nežeru. Prásk. Tentokrát jsem připravená, Treši. Já pouzdro na zbraň nepotřebuju. Brej podvečír, parťáku. Tas. Dělám jen svou práci. Tak si pojďte. Další slitování. Vykoupení západu spočívá v mých velmi schopných rukou. Dávej bacha na maléry. Dobrý souboj, Luciane. Už se těším, až tohle budeme dělat každou noc po zbytek věčnosti. Pořád jsem anděl. Anděl s nabitou bouchačkou. Ha! Brzo bude po všem. Nevěř ďáblovi, Dárie. Ďábel lže. Slyš, anděli. No, já mám koně. Vypadá to, že každý má koně. Až na tebe. U mýho vzkříšení nezněly fanfáry, ale vynahradilo mi to střelným koněm. Dobrý odpůldne, paninko. Luciane. Přesně tak, zachránila jsem tě. Vlítnem na ně. Tak tomu říkám rozdíl mezi polovičním koněm a celým koněm. Ale krucajs. Nikam, vašnosti. Já řeknu, až bude po všem. Nikdo jiný. Obranáři, jedeme! To sombrero si může vzít kdokoliv? Protože já si ho vezmu. Jseš překvapený, že mě vidíš, Treši? Já překvapená nejsem. Nebe a země. Něco mě vytáhlo zpátky, než jsem šla do pekla. Něco starýho. Něco hodně starýho. Obrovská puška pro obrovský úkol. Hezky jsme si popovídali, Džine. Příště nebuď tak divnej. To dořešíme. Doufám, že ať už mě zpátky přivedlo cokoliv, je to spokojený. Ale jestli ne, je to fuk. Tak pozor. Ruce vzhůru. Na to andělství si pořád ještě zvykám. No ano, já mám extrémně dobrou mušku. Menší ochutnávka nebe, hlaveň plná pekla. Doufám, že jsi lepší střelec než bavič, kamaráde. Chceš přivolat hněv vzkříšených nebes? Lucian si tu svou flusačku může nechat. Podívej, co mám teď za kanón. Jen se podívej. Budu se vracet, dokud dobro nezvítězí. Nedělám to z legrace, víš? Tohle mý srdce vidí dobro ve všem. Rostomilý. Zůstala bych mrtvá, kdyby tady nebyla taková spousta práce. Tak hele, obranáři, podívej se na ten svůj nepořádek. Vidíš tu bouchačku? Tu si zapamatuj. Tady je ale peklo. Nevím, kde skončíš, Irelie, ale určitě tam bude nuda. Vinit můžeš kohokoliv, kromě mě a mýho koně. Nevím, co se stalo, když jsem byla mrtvá a zas živá, ale aspoň mám větší bouchačku. Divočina je nepředvídatelná.
Stejně jako já. Střelnýmu koni neutečeš. No tak zmiz. Dám ti náskok a budu počítat do tří. No co? Nejsem bezstydná. Joho! Vykoupej. Lidstvo si zaslouží rozhřešení. Z hlavně mý pušky. Byla jsem mrtvá a teď nejsem. Takhle to holt na západě chodí. Mám tě na mušce. Do tohohle boje jsem srdce nevložila. Jo, moment. Vložila. Éš, nechci říkat, že jsi jen imitace, ale... Jak se vede, slečinko? Vykoupení si musíš zasloužit. Doseden, lidi. Čeká nás pořádná přestřelka. Dřív jsem lovila příšery. A teď? Pořád lovím příšery. Souboj andělů! Jupí, kájej! Vynikající. Klidně se tady všichni mezi sebou pomlaďte. No tak, obranáři. Joho! Stůj a tas. Spalující vítr. Čas zúčtování. Andělé jsou pryč a ďáblové jsou všude. Já vás fakt nemůžu nechat ani 10 minut bez dozoru. Zůstaň tu a tvař se drsně. Tohle je pro tebe. Líbí se ti moje puška? Mně jo. Tíží tě hříchy. Zařechtej je, Karimé. Zařechtej. Zatancuj si se mnou. Nechod nikam daleko. Nebe je tam tudy. Zatracení se ti nevyhne. Soudnej den! Anděl proti démonovi. To je klasika. Nezbytná práce. Dohlídni na tuhle zemi. Tahle země potřebuje pohlídat. Sedni si na chvíli. Nebe nebude prázdný dlouho. Oh. Rozpoutám tady takový peklo, že se o tom ani peklu nesnilo. Tak moment. Vpust světlo. Dobrý anděl ležet nezůstane. Jestli můžu na chvilku prosit, nebe může počkat. Smlouva s ďáblem, Dárie. Kde máš svý zlatý housle? Trocha milosti. Západ se změnil. Uvidíme, jak dobře ještě dokáže bojovat. Je! Koník, jo? Můj je lepší. Můj kůň umí střílet. Hodnej kůň. Nebe bylo zničený během okamžiku. Vybudovat ho bude trvat díl. Nebe je pryč. Prozatím. Tady nemáš co dělat. Vždycky jsme to my. Bojujeme bok po boku. Ruce pryč, démone. Ten chlap je můj. Jsem blízko. Západ je plnej. Západ pohání konflikt, stejně jako nebe a peklo. Asi je v tom nějaký ponaučení. Teď přijde soud. Dálnej západ ti dal pořádně zabrat, džine. Můžeme si společně postěžovat. Vyrvali mě z předpeklí a zatáhli do téhle přestřelky. No tak jdeme střílet.